To je za 100-kilometrová objížďka. Propadla silnice. No. Tady zastávám, až tady táta. I sit alone most every night, watch those trains pull out of sight. Don't I wish they were carrying me back to Abilene, my Abilene. Abilene, Abilene, prettiest town I've ever seen. Women there. Crowded city, there ain't nothing free, nothing in this town for me. Wish to the Lord that I could be in Abilene, sweet Abilene. Abilene, Abilene, prettiest town I've ever seen. Women there.
daleko horší. To by se to... Tak běž. No běž. Tohle celý odkopali, co tady díry toto. No, a což je díra do děle. A našli? Tu jo. A doleva, tady pokračují gáj. Děle, mělo tady brzdu, dívej, takže mě nějak, víš to? Co to narodilo? Jako vláda se vplácla přes kapsu tady. To bude lidí oči, ne? Suzanko. Ne, tohle nebudeme dávat. Jo? Za? Zuzi, ty jsi čtvrté nám jezdila okolo světa. Říkal pán, že prej... Komáři jsou tady very little. Jo. Very little. Jako mám velice malý, myslel, ne? No, asi. Nebylo by to zlé. Zvládni se tam hůna. Překračí? Já se čte. Všemu zarabil, to je normální. Ona tam hůna. Ale si nelíbí zas. Hele. Ano, děkuji. Ano, děkuji.